Čau, vítám vás u mého druhého tutoriálu. A dneska je to tutoriál, podle nás už jste poznali, jak se dá na plochu nerozmazaný obrázek. Takže si najedete na Google, takhle prostě Google, můžete to napsat kamkoliv, do vyhledávače a dáte obrázky. Sám si napíšete třeba, co chcete, tak já napíšu třeba auta. Pak si dáte jako základ vyhledávací nástroje, velikost, větší než 4 megapixely, jinak by to prostě bylo moc malý. Teď kliknete tady to ozubené kolečko a dáte jazyky. Dáte si angličtinu, English, protože kdyby to bylo v češtině, tak by to nešlo. Já si třeba tady najdu nějaký obrázek, nevím. No. Rozkliknu ho, dám VF image, nebo já nevím, jak se to čte. Jednou to přiblížíte a dáte nastavit pozadí plochy a dáte, vy tam budete mít nastřed a dáte vyplnit, nastavit pozadí plochy a vidíte to, mám to tady hezky nerozmazané. Takže doufám, že se vám tento krátký tutoriál líbil.